jsem Markéta a vítám vás v backstage poslanecké sněmovny. Minule jsem vám slíbila, že vám přiblížím legislativní proces. On je teda dost komplikovaný a zdlouhavý, ale abychom si nějak pomohli a bylo vám to trošku bližší, tak jsem se rozhodla to přiblížit na něčem, co určitě znáte. Legendární hře Super Mario. Představte si, že Mario je poslanec. On tedy zákony může předkládat nejenom poslanec sám, ale i skupina poslanců, senát, krajské zastupitelstvo. No a nejčastější je, že ho předkládá vláda. No a následně tedy, když ho předloží a projedná vláda, tak ten zákon jde do poslanecké sněmovny. To jsou takové jednotlivé levely Super Mario. V prvním kole se vždycky seznamujete se hrou. Stejně tak se seznamujeme v prvním čtení se zákonem jako takovým. A všichni se k němu můžou vyjádřit, diskutovat o tom. Ale důležité je pak hlasování, jestli se rozhodneme pustit zákon dál, anebo ne. Pokud by mě sežrala tady hned v prvním kole nějaká houbička, jako Maria, tak bych skončila. Game over. A to samé se může stát zákonu už v prvním čtení. Jenže to se nám nestalo a zákon schválila většina přítomných poslanců a mohli jít do dalšího kola. Tak jdeme na druhý level, tedy do druhý čtení. Druhý čtení probíhá především ve výborech, ale pak také ve sněmovně. Takže má vlastně dvě takové fáze. A ta první probíhá takhle ve výboru, kde je nás míň, ale jsme tam aspoň ti, kteří se té problematice fakt detailně věnujeme. Řešíme tam pozměňovací návrhy, třeba jako jsou ty penízky, které můžeme buď to schválit nebo nepřijmout a tím pádem je pozbíráme nebo je necháme být. A pak taky ve sněmovně. Tam se o tom sice nehlasuje, ale mohou předložit jednotliví poslanci úplně všichni jakýkoliv pozměňovací návrh. No a pak už jdeme do třetího kola. A máme tady třetí čtení, třetí level. Tentokrát můžeme stále ještě zamítnout zákon, pokud to někdo vůbec navrhne a pokud se na to najde většina. A pak game over. Ale pokud ne, tak se hlasují jednotlivé pozměňovací návrhy a tentokrát už finálně. Pokud třeba navrhovatel navrhuje zvýšení důchodu o 1000 korun, někdo může navrhnout, že to bude jenom o 500. Takže hlasujeme nejdříve o tom pozměňovacím návrhu o 500 a pokud to projde, tak už původní návrh vlastně nemá šanci, je změněn. A hlasujeme až následně o návrhu jako celku. Pokud někomu například neprošel pozměňovák, který chtěl a považoval za zásadní, tak může hlasovat proti celému zákonu. No ale pokud se sejde většina hlasů pro, tak zákon prošel třetím čtením. No ale hra úplně ještě nekončí, protože se s tím zákonem musí zabývat ještě druhá komora parlamentu a tou je Senát. Buď to nám ho schválí v takové podobě, v jaké jsme ho přijali, anebo s vlastními pozměňovacími návrhy, ale to znamená, že se jí musíme zabývat i my znovu. A tím se nám vrací zpátky do sněmovny. No a poslední level má na starosti, tušíte správně, pan prezident. Ten může zákon vetovat, ale to se stává málo často. Většinou ho rovnou podepíše a pak zákon vyjde ve sbírce zákonů a tím se pak musíme řídit. My všichni, tedy i vy. No aby to nebylo tak jednoduchý, tak to není tak, že hrajeme jednu hru za druhou, ale my hrajeme hned několik her souběžně, protože máme otevřených několik projednávání zákonů. V každém jsme v jiném levelu a v každém vlastně hrajeme tu hru v té fázi, v jaké je potřeba. Takže to není jenom jeden Super Mario, to jsou desítky rozehraných her. Tak to máme za sebou, no nebylo to úplně jednoduchý, jo? Ale každopádně, pokud byste něco nepochopili, tak pište do komentářů a nezapomeňte odebírat videa. Chystá se na vás už i další, to se tentokrát bude týkat rozdělení práce podle týdnu. No a do té doby mějte se fajn a uvidíme se v pondělí. Tak ale ještě není hotovo až tak úplně, protože jako Přihlašujeme k pozměňovacím návrhu. Můžeš přestat zvonit. Teď prosím, aspoň. Ještě tady tohle. A teď to ty vliky, že? Takže. Tohle je blbý, tam nedávej, prosím, tam nedávej.